Čau to lidi, já jsem Kuto, se dneska se podíváme na quest, který se jmenuje... Ne, tady. Travel while... máte ujít se smraženýma nohama. Na jednu stranu je to docela jednoduchý, na jednu stranu je to trošku těžší. Já vám ukážu, jak na to. Tady jsem to nacházel asi nejvíc. Je to takový granát, jako by se na kterém vlastně hulák. Zajímavý. Darek. Tak to byl samé to hodnej. Jo, já to úplně nepotřebuju, ale proč? Tady tím, že tak jau? Aha, no, takže dodatková věc, můžete s tím ubrat, to jsem třeba vůbec nevěděla. To chci zachytit. Tak už jsem normálně vyjel. Jo, a tady v tom videu asi taky splníme ten quest. Už máme někoho trochu tady, že nás neubojila. Jenom fakt jedna česká, ale potřebuji, ale když našel jednu českou. Aha, no tak jsem to asi usplnila. Jo, že je to jednoduché, musíte vzít tady tu. Kde je ta česká? Nahoře, kde? Já. Hej, nemáte náhodou někdo ten granát, já bych ho chtěl docela. No ne, že chtěl, spíš potřeboval. Čau. No, to fakt se tady hodí. Náboje, ty se vždycky hodí. Tak ještě jednou. Hmm.
jo. Hej, stůj! Mluvíš česky? No, asi ne, ale... Ale já jsem inteligent. Už mi to padlo zase. OK. Jo. To si vezmu z tady snad tak. Taky to můžete udělat jenom třeba takhle. Tak. To pink. Udělat tady to. A má to tady ty... Jasně. Tak to je hodně dobrý nasledování. Jakej, kamo? Stop it. Tak jdu na to jedu celu. To mám nevidíš mě. Tamo. No jsem tam úplně, ne, ještě ne. Ale takhle to jako že můžete splnit, což je docela dobrý. A tak, teď, to vůbec nemusím, to nemusím. A tak, takhle, takhle, takhle. Aha, to jsem nemusím. Tak, to si zvím dělat. To si vypadá, to si vlastně hulaka, ne. Tak by to někdy dělá. Čelem. Dělej na výše. OK. Kámo, jakej. Vedle. Tak teď kon tady hodíme se nohu. Tak co ti je? Já ho asi můžu hodit tam nás. Ale, to tady bylo čas. Mama, funguj, ne, ne. Jako, je to trošku na prd, ale na prd. Jeho, už mám jedno z toho láka. A tak vidíte, co to chce dělat. Je to, buď najděte sněhuláka, anebo, jak se jmenuje, takový granát, který, něco takovýhleho, vypadá jako tohle. A to vidíte, takže,
ja sa sama naučím, čau.